Vítej ve Zlíně. A jelikož hraju porotkyni, tak já oproti těm účinkujícím, co tančej, tak jsem se nemusela ještě hejbat, i tak mi bylo dost vedro. To je Sinátor, který umí. Je to hudebně taneční film, takže pro mě to byla vlastně kombinace věcí, které já mám rád, kterým já se venuju, a bylo to pro mě vlastně jako čest, je to pro mě nějaký zadostiučinění v tom smyslu, že pokud hledají člověka, který se jim tam hodí, jak se týče toho, kdo napíše nějaký ústřední song k tomu, tak si tam zahraje i v porotě, jakožto taneční porotce, tak pro mě bylo podsta. Vlastní uváděr Jan Macián. Přijají to tanečník Filip Jankovič. Berkusovalo. Proč by na ten film měli diváci přijít? Tak jedna, protože na tom pracovali super lidi ze všech oborů, který vlastně jsou v tomhletom filmu reprezentovány, jak se týče hudby, tak tance, tak vlastně i kamery a režie celého toho filmu, takže pokud člověk chce se podívat na to, jak děláme věci tady v Čechách, když máme tu možnost, tak by to měl vidět. Myslím si, že to je hezký a ve spousta hledech je motivační pro mladý děcka k tomu, aby vlastně dělali to, co je baví, ať už to je tanec, hudbu, zpěv, jakkoliv. No, protože já když jsem viděla, jak tam tancuju, tak se mi chtělo brečet, protože mi když se něco líbí, tak jsem dojatá. A tak když na mě šly slzy, tak jsem musela sklopit hlavu, protože jsem říkala, hraješ přes tou porotkyni, nemůžeš tady dojímat. Myslíš ty někdy i na něco jiného? Na to, jak mě miluješ? To víš, že jo. Miluju tě. Kdybychom potřebovali nějaký peníze na kostým, tak podělat ke mně. Ale já nemám zájem zabít svůj život jako vy všichni. Skončím jako můj fotr, utopený v úvěrech a celý zasranej od vole. No a pro slávu budou motivovaní udělat cokoliv.